Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady mám speciální video, protože tu mám dohánění knižních restů. Já jsem se rozhodla, že se zapojím do takové trochu výzvy, která je i ve formě binga, ale uvidím, jestli se do binga zapojím. Možná budu číst jenom ty knižní resty, ale jde o projekt, který vymyslela Jana z kanálu Jana Reads Tu. A já jsem se rozhodla, že se teda do tohohle projektu zapojím. Chtěla bych takto dohnat spoustu knížek, který jsem ještě nepřečetla. Mám tu teda po většinu recenzní výtisky, se přiznám. Ale myslím si, že stejně tak mám se na co těšit, protože tu mám knížky, které vážně si myslím, že budou moc fajn. A mám tu i tituly, které tu čekají na přečtení už hodně dlouho. Takže asi půjdeme rovnou na to. Já začnu knížkou, kterou já mám ve svém seznamu už hodně dlouho a je to knížka Čajovna v Tokiu. Tohle je knížka ze série Romantické útěky, mě chybí přečíst, potom ještě Chata ve Švýcarsku, ale Čajovna v Tokiu, když vyšla, tak mě hned zaujala. Vlastně nechápu, proč jsem se k ní stále nedostala. Ale vypráví to o hlavní hrdince Fioni, která je vášnivá fotografka a jednoho dne dostane tu možnost, že se bude moct vydat na 14-denní cestu do Tokia, do Japonska. Ona se tam hrozně moc těší, ale potom, co tam přijíždí, tak se setkává s mužem, který dřív zlomil srdce. A je to Gabe, který se stane jejím průvodcem, on ji už od začátku dává najevo, že s ní vůbec nechce bavit a že ho to hrozně obtěžuje, že ona tam je. Jenomže potom mezi nima začne přeskakovat jiskra a všechno se změní. Ona sama se tam začne seznamovat s obyvatelstvem, najde si tam spoustu nových přátel a je to hodně podle mě příjemný čtivo. Ona celkově, Julie Kaplan píše fakt knížky, které jsou oddychové, ale ona do toho vždycky vkládá mnohem víc. A já její popisy těch míst zbožňuju, vždycky se do toho ponořím a doufám, že to jinak nebude u téhle knížky, protože tahle knížka mě hodně zajímá, jelikož já se hodně zajímám o asijskou kulturu, baví mě i korejský vlogy, celkově mám ráda i japonské vlogy a tohle si myslím, že bude super knížka, takže jsem na ní moc zvědavá. Další knížku, kterou bych chtěla sem zařadit, tak je knížka, která je tu taky delší dobu už a já se stále do ní nemůžu dostat, protože je to smutné téma, je to Ticho mezi námi. Tohle je kniha, kterou já mám taky jako recenzní výtisk a měla by vyprávět o manželském páru, který spolu žije už strašně moc let, konkrétně 40 let spolu žijí, ale oni se tak trochu míjejí, protože už vyhasla ta láska, ta prvotní vášeň, která v tom vztahu byla a oni už vůbec spolu nedokážou nějak komunikovat, zároveň ale se snaží najít tu cestu. O tom by měla být tato knížka a mně přijde, že to bude hodně silný příběh právě o jednom manželském páru, jak sobě zase opět hledají cestu a myslím, že jim skříží tady ještě další situace jejich cestu, takže si myslím, že by to mohla být knížka, která bude i trochu na zamyšlení. A i když se na ní stále nedostalo, tak já jsem na ní hodně zvědavá, protože vypadá moc dobře. Tady je napsáno 40 let soužití, 6 měsíců ticha, poslední šance všechno napravit. Takže uvidíme. Ale hodně mě to zaujalo, zase opět tady v této knížce je na začátku kapitoly vždycky stejná fotka. Vy můžete vidět zrovna konkrétně Maggie, která sedí takhle na posteli. A já teda jsem na tu knížku hodně zvědavá, uvidíme, kdy se k ní dostanu, ale doufám, že to bude ještě letos. Pak tady mám sérii knížek, které bych si chtěla přečíst, ale vím, že letos to asi určitě nebude, protože jsou to knížky, které úplně tolik nehoří. Je to teda série, detektivní série bych řekla, a je to série Mstitelky.
Já tady mám teda takhle všechny tři díly. Jsou to knížky, které mi půjčila babička a já už jsem je ukazovala, myslím si dokonce minulý rok, že jsem je chtěla číst, ale stále se na ně nedostalo. První díl je teda Mstitelky. Mělo by to být o klubu žen, který jsou zničený z toho, co prožili. Je to vlastně klub, kde jsou ženy, které zažily nějaké trauma a oni se rozhodnou, že vemou osud do vlastních rukou a pomstí se. Mstitelky by konkrétně měly být právě o sesterstvu, které se nedokáže smířit s tím, co se jim v životě stalo a naskytla se jim řada špatných situací, životních situací, které je hodně ovlivnily a oni se právě dostanou do tohohle sesterstva a začnou proti tomu bojovat. Takže tohle si myslím, že by taky mohla být hodně zajímavá četba. Zároveň je tam i ten detektivní příběh, takže to by mohlo být moc fajn. Další je teda Oko za oko. Je to autorka, která zatím, myslím, napsala jenom tuhle sérii. Nejsem si teď úplně jistá, protože jsem si o autorce nic nezjišťovala, ale Oko za oko by mělo být právě pokračování toho, jak oni se budou chtít pomstit. Zároveň se tady objeví i další lidi a bojují se zákonem, takže dosti zajímavé. A potom tady ještě je Pomsta. Pomsta je úplný zakončení této série, takže myslím si, že bude hodně zajímavý si to přečíst a babičce se to hodně líbilo, takže doufám, že se to bude líbit i mně. Další, co tu mám za knížku, tak je kniha, která je tu už hodně dlouhou dobu na přečtení. Já teda už jsem ji jednou četla, ale bylo to v době, kdy jsem, myslím, byla ještě na základce nebo jsem byla nějak nemocná a vůbec jsem si nepamatovala, o čem je, takže jsem ji stále nezrecenzovala a chtěla bych si ji přečíst znovu. Je to knížka, která si myslím, že až se dostane na její přečtení, tak bude určitě mezi mými top knihami, které jsem za ten určitý rok přečetla. Já doufám, že to bude příští rok, protože tenhle rok asi úplně už to nedám. Je to knížka Dovol mi všetko. Tohle je knížka od Mirečky Novisedlákové. To je úžasná osoba, my se spolu občas i napíšeme a já jsem poctěná, že jsem si mohla přečíst její knížku. Je to kniha, která je romantická. Vypráví o hlavní hrdince Alexandře, která je milovnicí knihčin Austenové, ale chtěla by najít muže právě jako je třeba pan Darcy a její kamarádi, ale si myslí, že je padla na hlavu, že nikdy někoho takového nepotká. No, ale jednou na večírku se setká s mužem, který ale jí poleje vínem, a oni najednou se stanou nepřáteli, ale jak to tak bývá, opět se setkávají a možná se do sebe i zamilují. Tohle je knížka, která vždycky na začátku kapitoly má i citáty právě z knih Jane Austenové. Tady je třeba Musíme žít dalej a poučit se. Omlouvám se za svoji slovenštinu, ale já opravdu jsem ráda, že jsem schopná vůbec tuhle knížku přečíst. Ona je teda fakt krásná, ale jak říkám, mě slovenština dělá problémy. Keď som stravil tolko času, aby som presvedčil sám seba, že konám správně, nemám ať za důvod obávat se, že by som se mohl mýlit. To by mělo být konkrétně s rozum a cit knížky. Tahle knížka prostě na mě působí hodně dobře. Já už jsem teda ji zkoušela číst a dokonce tady mám i papírky. Jsem si takhle dala papírky tam, protože mě to vážně zaujalo a možná vám přečtu, co mě tady zaujalo. Tady byl zrovna citát na první dojem. Já vám to přeložím do češtiny, protože já opravdu nejsem moc kamarádka se slovenštinou. Rozumím, ale mluvit opravdu neumím. Lehko by jsem odpustila jeho píchu, kdyby nebyl pošlapal tu mojí. Což je prostě z píchy a předsudku. A já mám opravdu ráda moc píchu a předsudek. A moc se mi líbí, že tam tohle zakomponovala Mirečka. Že tam dala ty citáty a já jsem zvědavá, kdy si tuhle knížku přečtu. Ale opravdu doufám, že si ji přečtu příští rok, protože byla vážně super. Až na tu slovenčinu se bohužel do ní úplně nedokážu dostat.
protože já prostě tu slovenštinu moc v knihách nezvládám. A to je i ten důvod, proč jsem se stále do ní nepustila po druhý. Protože i když to byl úžasný příběh, který mě moc bavil, tak jsem si nepsala žádný výpisky a bohužel ta knížka stále teda čeká na to, až ji přečtu po druhý, abych vám o ní mohla víc říct, ale vím, že se mi moc líbila. Dále, co tu máme, tak tady máme knížky, které pojednávají o smutném tématu a první, co tu mám, tak je kniha, která už mi tady taky leží strašně dlouhou dobu a já se hrozně omlouvám Radce Zadinové, že jsem stále ty knížky nepřečetla. Tohle jsou prostě knihy, na které já musím mít náladu. Když jste v depresích, tak tyhle knížky rozhodně číst nechcete. Bohužel si myslím, že deprese hodně ovlivňují i to, co čteme, jelikož když máte deprese, tak nechcete číst žádné takové knížky, i když vás třeba lákají. Je to knížka teda Rozcuchané štěstí. Tohle je teda příběh, kdy je tady hlavní hrdinka Linda, která putuje z dětského domova v Čechách, zatímco její sestra Ester zůstává ve vazbě v Rakousku a čeká na soud. Když si pro Lindu přijede s její strýc, kterého víc jak 10 let neviděla, dívka doufá, že se jí naskytne možnost utéct a najít sestru. V malé vesnici, kde strýc žije, ji však dostihnou vzpomínky, které v sobě potlačila a také její sestřenice Eliška, která ji od první chvíle nesnáší. Tohle bude příběh, který bude podle mě hodně smutný. Určitě tu budou i nějaké vzpomínky na dětský domov a já si myslím, že tahle knížka bude hodně silná, protože já jsem od autorky četla Přežít svou smrt a byla jsem z ní úplně hotová. Byla to knížka, která mě rozložila a Radka Zadinová má vážně jedinečný styl psaní. A další knížku, kterou tu mám, tak je knížka Zahrada zapomnění. Tohle je kniha, která je podle mě taky hodně temná, protože tady máme právě Ester, která je teda i v příběhu Rozcuchané štěstí, které bylo 18 let a ona je bez domova, nemá vůbec lehkou minulost a nechce vůbec na nic vzpomínat, vrací se do míst, kde právě před lety žila jako malá holka s mámou a sestrou a vzpomíná na to. Zároveň teda má i komplikovanou povahu, takže se jí nežije lehce. No, myslím si, že tyhle knížky obě dvě budou dosti depresivní, ale myslím, že mi určitě něco dají a to podle mě správná knížka by měla mít, že vám něco dá, takže uvidíme. Ale až přestanu mít deprese sama, tak si určitě tyhle knížky přečtu. Další, co tu mám, tak je Počin Roberta Brinzy. Je to ne tak úplně soukromé e-maily Coco Pinchardové. Já teda jsem na tuhle knížku četla moc dobré ohlasy. Slyšela jsem, že Robert Brinza měl zůstat spíše u detektivek, než se přesunout k románu pro ženy. Takže uvidíme, jestli se mi tahle knížka bude líbit. Je psaná teda v e-mailech a já mám knížky, které jsou psané deníkovými záznamy nebo e-maily hrozně ráda. Mně se to úplně úžasně čte a myslím si, že tahle knížka mě mohla by i zklamat a to doufám, že se nestane. Máme tady hlavní hrdinku Coco, která před pár dny byla šťastná manželka, ale najednou o všechno přijde a u vánočního stromečku se měli všichni sejít jako úžasná, skvělá, šťastná rodina a ona vzpomíná na to, ona myslí na to, co by se mohlo další rok stát, ale pak jde úplně všechno do háje a ona zjistí, že jí zbyl jenom iPhone a kamarády přestala mít, přišla o kamarády, zároveň chce začít znova a chce i najít asi svého vyvoleného chlapa. Tady je napsáno, že má velmi dobrý smysl pro humor, hlavní hrdinka, ale jak jsem už četla na databázi knih, tak tam moc lidí nepsalo kladné recenze právě na hlavní hrdinku Coco. Prý nemá moc smysl pro humor a autor se teda do tohohle žánru úplně pouštět neměl. No uvidíme, já jsem na to hodně zvědavá. Chtěla bych ji přečíst ještě letos.
Nevím, jestli se mi to podaří, protože jak budou Vánoce, tak já chci číst spíš vánoční knížky. Ale já si myslím, že by se na ní ještě letos dostat mohlo, takže snad se k tomu dostanu. No, byla bych ráda, jelikož mě to fakt hodně láká, i když teď je spoustu jiných knížek, které mají přednost. A k té jedné se teď dostanu. Protože další knížka, kterou bych chtěla přečíst a odrazuje mě tím, že má opravdu hodně malá písmenka, je knížka, která mě v knihkupectví hodně lákala. Když jsem ještě pracovala v knihách Dobrovských, tak jsem přemýšlela, že bych si chtěla přečíst knížku, která je od čínské autorky, myslím, že, a je to kniha Hledání Sylvie Lee. Tohle je knížka, která má hodně malá písmenka. Takhle vypadají. A teď mi vypadla záložka, takže se omlouvám, ale mám tady krásnou záložku z knihcentra. Hledání Sylvie Lee. No, tahle knížka by měla vyprávět o tom, že je tu jedna rodina, je tu pár, který právě počal dceru, ale oni zjistí, že nemají peníze na to, aby ji uživili, a proto ji pošlou do Nizozemska, kde teda Sylvie vyrůstá a má tam svůj život. A ona, když se vrací zpátky domů, tak zjišťuje, že její rodina už počala její sestru Amy. A právě potom, co se dozví, že její babička v Nizozemsku umírá, tak se rozhodne, že tam pojede a že se s ní chce rozloučit, jenomže ona už se nevrátí. Ona tam zůstane, Sylvie nevrátí se, najednou úplně zmizí a právě Amy, její mladší sestra, začne po ní pátrat, protože nevěří, že v tom není něco jiného, než jenom to, že udělala, že odjela se svojí babičkou. Myslí si, že Sylvie utekla od svých rodičů a rozhodne se teda, že po ní začne pátrat. Tady je napsáno překrásná ukázka jedinečného pouta mezi ženami, matkami a dcerami. Tato knížka je psána z více pohledů. Je psána z pohledu Amy, Sylvie, ale i dokonce matky, což si myslím, že té knížce určitě dodá něco zajímavého, protože mě zajímá, jak to vnímá ta matka celou tu situaci. Zároveň i Sylvien pohled mě zajímá a vlastně i Amy, takže si myslím, že tato knížka bude hodně i na zamyšlení, jelikož útěk úplně podle mě není řešení, takže uvidíme, jak se s tím poprala autorka. Já jsem od čínské autorky ještě nikdy nic nečetla, takže jsem hodně zvědavá, jaká ta knížka bude. A doufám, že se do ní pustím co nejdříve, protože opravdu tady mě odlákává jenom to, že má malá písmenka a že vím, že vzhledem k tomu, že má přes 300 stránek, tak ji vážně budu číst hodně dlouho. A mám z ní trochu obavy, ale doufám, že se mi bude líbit a že mi třeba i něco dá. Mám tady poslední dvě knížky, které bych vám ráda ukázala, a další velký rest, možná tady z těch všech je největší, krom teda knížky Dovol mi všetko, tak je knížka Láska na splátky. Tohle je knížka, která je od autorky Sophie Kinsella. Já jsem od Sophie Kinsella četla už Volání Láska na zavolanou, nebo nějak tak se jmenuje, já vám ji sem když tak někam dám. Láska na splátky by měla být teda novým románem od Sophie Kinsella. Knížka by měla vyprávět o tom, že tady máme hlavní hrdinku Fixie, která je velká puntička, až když vidí, že je něco v nepořádku, tak okamžitě to začne řešit. A jednoho dne v kavárně zachrání notebook mladému muži a on jí za to napíše dlužní úpis. Jenomže potom se tu něco přihodí a nakonec je to právě Sebastian, který potřebuje pomoc od Fixie. A oni spolu teda uzavřou takovou dohodu. Tohle si myslím, že bude knížka, která bude romantická, ale důvod, proč já jsem se do knihy ještě nepustila, je to, že se Sophie Kinsellou já úplně nejsem kamarádka, jelikož ona podle mě píše
Už podle knížky Lásky na zavolanou jsem pochopila, že ona píše hodně o Máčkově. A já se bojím, že tahle knížka bude hodně o Máčková, že se do ní nebudu schopna úplně plně ponořit, ale i přesto doufám, že si ji teda přečtu. Protože jelikož je to i recenzní výtisk, tak by to asi chtělo. Každopádně mě samotně láká, jaká vlastně fikcí bude a myslím si, že ta obálka je vážně hezká. Mně se líbí brunetky na obálkách. Takže tahle podle mě tahle ta se fakt jako povedla. Tady je dlužím vám protislužbu platnost navždy. Takže uvidíme, ale doufám, že mě nesklame a že se do ní taky pustím, no. No a poslední knížku, kterou tu mám, tak je kniha Čuli. Tohle je knížka, kterou já chci číst letos stoprocentně, protože já bych měla mít jako recenzní výtisk potom ještě medly a chtěla bych to potom zrecenzovat najednou. Truly vypráví o hlavní hrdince Andy, která přijíždí do Seattlu a ona pochází z venkovské rodiny. Rozhodne se, že si s nejlepší přítelkyní June chtějí splnit sen a začít společně studovat na univerzitě. A potom tu máme hlavního hrdinu Coopera, který ale je pro Andy docela záhadou, jelikož on toho moc nenamluví, ale pomáhá jí, kde může a Andy se snaží odhalit, jaký skutečně je. Myslím si, že tohle bude studentský příběh, že oni spolu oba dva studují na té univerzitě. Tohle je další autorka německá, která je přeřazována k známým německým autorkám, jako je Mona Kasten a Laura Kneidl, možná i Bianca Josifony, ale tohle mě hodně láká, jelikož si myslím, že to bude hodně příjemný příběh a myslím si, že když tady budou skvěle vykreslený charaktery postav, tak by se mi určitě mohla knížka líbit. No a tohle jsou teda všechny resty, který vím, že rozhodně jako nemám šanci přečíst ani možná do příštího roku, ale doufám, že aspoň pár knížek bych přečíst jako mohla. Letos to opravdu vidím, že přečtu tak možná dvě knížky tady z těchto restů, ale doufám, že vy se třeba taky zapojíte do této výzvy, kdy si to máme hlavně užít, protože je celý měsíc a měli bychom se snažit přečíst co nejvíc knížek. Já teda stále čtu Uzdravení Rose Gold Watsonové, ale to je taky jeden takový rest, takže si myslím, že jako zatím mi to jde docela dobře, ale chtěla bych teda zkusit víc číst, protože teď jako poslední dobou si všímám, že to není vůbec slavné a že hlavně nečtu tolik, jak bych chtěla, i když ten čas mám. Takže tohle je pro dnešní video úplně všechno. Já vám děkuju, že jste se na tohle video podívali a doufám, že se do této výzvy taky zapojíte. Jestli se zapojíte, tak mi dejte dolů vědět. Mějte se krásně a ahoj!